Kdysi dávno žil jeden spisovatel, který psal jen samé tragédie. Ale zemřel dříve, než stihl dopsat svůj poslední příběh. Zůstal nedopsán v pasáži, kde se princ utkává v souboji s havranem. Princ i havran, polapeni v nekonečném boji, nakonec z frustrace vystoupili z příběhu do skutečného světa, kde si princ vlastním mečem roztříštil srdce, aby s pomocí jeho úlomků zapečetil havrana. Teď je potřeba přeskočit o kousek jinam. Ahiru je malá kachnička, která jednou u svého jezírka spatří tančit onoho prince. Zamiluje se do něj a jeho smutných očí a z hlouby duše si začne přát, aby ho mohla vidět se usmát. Ten spisovatel, který měl být mrtvý, je ale zdá se vlastně jakási téměř všemocná bytost a nabídne malé kachničce možnost stát se dívkou a zaujmout v příběhu roli princezny Tutu, aby mohla být s princem a navrátit mu jeho srdce. Ve skutečnosti totiž příběh má pokračovat v reálném světě a lidé v něm zaujímají jednotlivé role, přičemž jednání v nesouladu s onou rolí může mít hodně zlé následky. Kachnička se tedy stala potřeštěnou a nešikovnou studentkou baletní akademie v podivném městě, kde se pohádky prolínají s realitou, například tím, že některé postavy jsou antropomorfní zvířata. Postupně začne získávat střípky srdce, ale čím se seriál už výrazněji odlišuje od jiných podobných seriálů, jakým způsobem je získává. Když se Ahiru pomocí medailonu promění v princeznu Tutu, získá schopnost navracet ony střípky do princova těla, skvěle tančit balet a přivolat záplavu květin, která může někoho zachránit třeba před smrtícím pádem, ale určitě nefunguje jako zbraň. Když je princeznou Tutu, chová se taky o něco jinak. Už jako Ahiru má v sobě velkou schopnost v cítění a respekt vůči ostatním lidem, ale jako Tutu má větší sebevědomí a je vyrovnanější. Ona totiž s nikým nebojuje, jen si s nimi zatančí a promluví. V tomhle příběhu totiž padouši jsou jen lidé, které něco trápí, kteří potřebují vyslechnout, utěšit a dostat naději, kterou jim dá princezna Tutu, jakožto její stělesnění. Samozřejmě i zde je nějaká výjimka, ale Tutu není ta, kdo s ní bojuje. Nakonec chci ještě říct, že se mi moc líbilo, že použili jako soundtrack klasickou hudbu. Je to dost vzácné a to mě mrzí, protože mi přijde jako úžasný materiál na soundtracky, i když si uvědomuji, že to v tomhle seriálu použili určitě hlavně, protože se to tam tematicky hodilo. Taky mě trochu mrzelo, že snad všechny ty klasické skladby patřily k těm hodně známým a znala jsem je už předtím. Ale tak, aspoň něco. Děkuji a zase příště.